Tak. Začnu teďka brzdit, jo, z jeho maximální rychlostí. A schválně, jestli se mi povede. Tyjo, fakt. A to ještě tady mám kousek před sebou, to nástupiště. Tak ty kráso, tak ten vlak, to je prostě to popka. Takže čo se děje, vidíte u dalšího videa a dneska tady máme další video z Robloxu. A dneska tady máme další video z minihry, která nese název Terminal Railways. Protože ten minulý díl se vám taky hrozně moc líbil, celá tato série se vám líbí. A já jsem za to rád, protože mě tady tato hra taky baví. A vlastně v minulém díle jsme si ukazovali takový podle mě celkem dost zajímavý vlak, určitě se mrkněte. Ale já jsem v tom videu zapomněl říct, jestli se ten vlak vyplatí a nebo ne. Já jsem ještě až byl třetím s tím videem musel chvilku šetřit. Důvod se dozvíte za chvilku. A jako povedlo se mi s ním zase vykolejit. Což mě vlastně přivádí k minulému dílu, kde se mi s ním povedlo třikrát vykolejit. Takže jako nevím, no těžko říct. Těžko říct, záleží na vás. Protože tam je nejhorší, že vy tam musíte korigovat tu rychlost a mi to vždycky nedá a vždycky tam jedu nějak 250 a potom vyletím z kolejí. Takže pokud umíte korigovat rychlost a dokážete odlat tomu pokušení tam dát tu nejvyšší rychlost, tam vám ten vlak jako můžu doporučit, ale těžko říct, záleží opravdu na vás, ale podle mě ten vlak jako celkem nic moc, čeká jsem ho lepší. Ale to byste teda měli k tomu minulému dílu. Zase vám chci poděkovat za megastickou podporu, jak už u lajku, u zhlédnutí, tak u odběru. Ty odběry tam zase teďka mega přibyly, za to veliké díky. A můžeme teda už bez odkecávání jít rovnou na to, protože u minulých dílů je vždycky problém ten, že já tam 5 minut kecám prostě o těch vlakách a potom zbytek je jenom to ježdění, což je trošičko takový nevyrovnaný. Takže už to nebudu okecávat, jdeme rovnou na to. Tak, dáme play. A jo, spawn train. A nejvíc komentářů tam asi bylo typu kup si Moravian Express, tak asi víte, co dneska můžeme jít udělat. Koupit si Moravian Express. U kterého mě ale překvapila jeho cena. On stojí víc než ten Eurocity, což by měl stát míň, protože je to prostě osobák, tak tam stojí prostě rychlík. Ale prostě stojí víc. Což mě teda jako dost překvapilo. Takže takhle to je jako celkem nevyrovnaný, ale dobře. Dobře, stejně podle mě je tady dostan tak jako víc propracovaný, no. Víc propracovaný, mám tady dostan jako tady ty detaily, to je teda fakt jako úplný extrém. Celkově jestli tak toho z toho jako se mi hodně líbí. Ale stejně se mi prostě víc líbí tady ten, nevím proč. I když mi přidáš dostan víc propracovanější, jak tady dostan se mi líbí víc. A prostě, jak jsem říkal, tady dneska se ukážeme i ten Moravian Express, neboli česky řečeno osobák. Myslím, že všichni už jste alespoň jednou jeli osobákem. Tady tímhle s tím máme tady zase logo ČD, České dráhy. Dneska v ten típek už zase říkat nebudu. Ale ještě tady vlastně od minule přidali tady ten další vlak, na který jsme se dívali na včerejším streamu, takže pokud chcete, tak se můžete podívat na záznam. To je vlak jako celkem dost zajímavý a myslím si, že za nula kreditu, jako když teď s tou hrou teprve začínáte a chcete nějaký vlak prostě do začátku, můžu jenom doporučit. Podle mě je i lepší než tenhle ten motoráček a to se mi tady ten motoráček hodně líbil. Ale teda už bez okecávání můžeme se ho tady rovnou koupit, mám 390 kreditů. Tak, nice, máme ho tady. A zase mi do komentářů pište, jestli byste chtěli, abych si tady ještě koupil nějaký vlak, protože jediný vlak, který nám tady chybí, je ještě motorový vůz 854, který taky za tu jeho cenu vypadá dost zajímavě. A potom ještě máme City Elephant, který za tu jeho cenu taky podle mě vypadá dost zajímavě. A celkově prostě dvoupatrový vlak, prostě wow. To je něco speciálního, takže pište mi, jestli si mám koupit toho City Elefanta, nebo jestli si mám koupit nějaký úplně jináčí vlak. A já si vaše komentáře pokusím přečíst. A uvidím teda do příštího dílu. Takže teda můžeme si tady spavnout našeho Moravian Express.
můžeme, každopádně tady s tebou ty upgradey, no, to je tak skoro všechno stejný ty upgradey. Ty upgradey jsem zatím nějak moc neosvědčili, takže zatím si to upgradeovat nebudu a nejlepší je asi podle mě tady v jedno z Northwellu, protože pokud chcete vydělat peníze, tak tady z Northwell Depot je podle mě nejlepší prostě začát, nebo je nejlepší začít, tak. Tak jo, zase tady máme náš vlak, ten teda vypadá opravdu, opravdu hezky. To teda, to se musí nechat. Je pěkně dlouhý, taky má 4 vagony. No jo, no jo, tyjo, tady České dráhy, hezky, krásně. Wow, teda. Takže můžeme jet. Dobře, dost zajímavý zvuk. Prostě první, co tady u těch vlaků soudím, je zvuk, protože ten podle mě, ten toho dělá celkem dost. Protože čím lepší zvuk, tak tím lepší potom dojem z celého vlaku. A tady jo, tady pojedeme do Northwellu. Tak, vyzkoušíme brzdy, jedeme stovkou. Ty kráso, ale brzdy teda. Ty jsou slušný. Na to, že tady tyhle ty vlaky, když teda brzdíjou, tak je to úplně, tak je to úplný horor pro moje uši. Tak teda zastavil slušně. Nevím teda, kdo ten vlak dělal, ale ty brzdy mohly trošku ubrat. Ale když ten vlak taky stojí tolik, tak aspoň, že tam má ty pořádný brzdy. Tak, počkáme, až nám tady nastoupijou. Cestující zatím není moc, ale hodně chce je do Spring Hills, protože do Spring Hills je vždycky podle mě nejvíc cestujících. Takže vždycky, když vydávám kredity, tak jedu odsud takhle sem a potom to popřípadně ještě vezmu takhle a ještě sem. A tady tam s tou objížďka mi většinou stačí na to, aby vydělal třeba i 300 kreditů, když zrovna narazím prostě na chvilku, kdy je tady hodně těch cestujících. Tak, nice, tyjo. Jdeme do Bridgewateru. Tam čeká kolik. Tak, teďka jedu 142, mě zajímá. Prostě, jak rychle dokáže zastavit. Zastaví. Jo, tak to si ze mě děláte srandu. To, co má za brzdy ten vlak. Tak to je vlak úplně dělaný pro mě. Takhle dobrý brzdy. Tak to jsem mu teda musí nechat. To je teda velký bonus tady tohle z toho vlaku. To jsem teda u tady tohle z toho vlaku fakt popravdě nečekal, že by měl takhle dobrý brzdy. Taky chci říct, že tady u tohle z toho videa probíhá soutěž o Robuxy. A vlastně tady tohle z toho video je předposlední, ve kterým můžete si zasoutěžit o nějaké ty Robuxy. Dneska zase budou dva výherci, kteří vyhrajou 25 Robuxů, takže dohromady 50. A jediné, co stačí, tak je být připojený v mé group, kterou máte dole v popisku videa, stačí mě odebírat a potom také být co nejrychlejší, protože já vlastně ne teď, ale za chvilku řeknu nějaký kód a první dva, kteří napíšou ten kód, který za chvilku řeknu, rovná se a jejich jméno Robloxu, budou mít odběr u mě a budou v mojí group, tak vyhrajou 25 Robuxů, ale ještě jenom upozorňuji, že pouze první dva, kteří to tam napíšou, jo. Takže pokud třeba už já vyhlásím výherce, to tam prosím vás už nemusíte psát, jo, nemá to cenu. Ještě jenom zdůrazňuji, že jenom první dva vyhrajou 25 Robuxů. A pokud by se to náhodou nepovedlo a stejně byste nějaký Robuxy chtěli, tak se ještě můžete účastnit mé jakoby druhé soutěže, která probíhá formou dotazníku, který máte dole v popisku videa. No a tam akorát vyplníte pár otázek, splníte pár úkolů a pokud budou všechny správně, tak vás zařadím do slosování o nějak, myslím, že 400 Robuxů tam hraje, takže celkem dobrý si myslím, takže určitě se můžete účastnit, je to plně zdarma. A zase akorát stačí být přihlášený v mé group. To jsem jenom takhle chtěl říct o soutěži, pokud by o tom náhodou někdo nevěděl. A jdeme teda. Jo. Teďka jdeme úplně maximální rychlosti, kterou ten vlak může vyvinout. Což je super, protože nemůžeme vykolit při takové rychlosti. Tak. Nice. A ty schválně zkusit.
prostě jak rychle Titans ten vlak zabrzdí z jeho maximální rychlostí. To mě teda jako fakt zajímalo. Teď se Titans ten vláček otestovat. Tak. Začnu teďka brzdit, jo, z jeho maximální rychlostí. A schválně, jestli se mi povede. Tyjo, fakt. A to ještě tady mám kousek před sebou, to nástupiště. Tak ty kráso, tak ten vlak, to je prostě topovka. Tak, přijíždíme tady do Lynchshire. A řekl jsem si, že tady bude dobrý tady dát tu scénic kameru. Tak, já si dám asi klasickou, a teda... Jako, myslím si, že by to už pro dnešek mohlo stačit. Ještě si tady řekneme to heslo dne do té soutěže. A to si myslím, že nejlepší heslo do soutěže na dnešek by mohlo být prostě osobák. Takže první dva z vás, kteří do komentářů napíšou osobák rovná se a jejich jméno v Robloxu a budou mé group, tak vyhrají 25 Robuxů. Ale upozorňuji, že vítězové jsou pouze dva, a to ti první dva, kteří to tam napíšou. A teda, abych to zhodnotil, prostě celkově jítel ten vlak, tak se mi hodně líbí, jak vzhledově, tak prostě s jeho vlastně chováním, s tím jak brzdí, s tím jak jezdí, prostě jako mě dost mile překvapil. A jako, pokud třeba užijete, jestli si tady ten stavak prostě chcete koupit, tak vám ho můžu jenom doporučit. Pokud máte takovýto problémy s bržděním jak já, že občas přejdete nějakou zastávku, tak je ten vlak právě pro vás. Tak jako brzdit tady u toho z toho vlaku, to je právě to, co si myslím, že je na něm prostě úplně nejlepší. No a teda díky, že jste se dívali. Pokud se vám tohle video líbilo, takže nezapomeňte dát like, taky odběr, pokud ještě neodebíráte. No, ode mě to už bude opravdu vše. Já se s vámi loučím a já se s vámi uvidím u dalšího videa, třeba z Terminal Railways. To je zatím, čau.